toužím chvíli vrátit se zpátky, číst jen tak mezi řádky v knihách pradávných dnů. Grizabela je role za odměnu. To znamená, že je nejlepší. Přijdu, zaspívám a všichni mě milujou. No, ona jako všechny kočky se touží dostat do toho kočičího nebe, do ráje a znovu se narodit. A nakonec je opravdu ta vyvolená, která tu možnost dostane, to obrovské privilegium. Lehta. Starý kocour, který jde na jeviště s tím, že v podstatě jeho kariéra v podstatě končí. Takže rekapituluje svůj divadelní život. Je to moc pěkná role, moc rád jí hraju. Dnes divadlo není, čím bývalo dřív. Já jsem pozor říct. Já požil tradici. Svou největší roli. Nejlepší je, když se člověk dívá na ty kočky v létě, že? Když jsou opálené, mají krátké sukně, mají dlouhé nohy. To je nejkrásnější pohled na kočky. To je můj vztah k kočkám. No jinak kočky, no asi milovníky zvířat z klamu. Nemám moc rád, protože mám na ně alergie, takže hodně kýchám, když mám bezprostřední blízkosti. To je veľmi zaujímavé pre mňa, že vlastne robila som Grizabelu aj v Bratislave a teraz tu v Ostrave a už napríklad týmto líčením a celým kostýmom a imidžom je to niečo nové pre mňa, nový text v češtine, všetko vlastne je na novo, nie je toto isté, takže bude to pre mňa zaujímavá práca vidieť, ako sa to dá robiť zase inak.